Já jsem poprvé měl tu příležitost tenhle ten vlastně víkend osobně být s Pavlem Říhou a jsem úplně nadšený, protože sleduju ho už delší dobu, sleduju jeho videa a úplně z něj cítím, jak má upřímnou motivaci a touhu pomoct vlastně lidem a současně vidím jeho obrovskou píli, jak vlastně on neustále studuje veškerý možný jako přístupy v tom online podnikání a dokázal to zjednodušit natolik, že dokáže předložit opravdu jednoduchý aplikovatelný systém, jak to udělat, abyste mohli zasáhnout obrovskou masu lidí několika jednoduchýma úkonama. Mohli jste přinést obrovský užitek do světa, sdělit to, co chcete a současně tím samozřejmě vydělat i hromadu peněz. To živé setkání s ostatními lidmi vám dá obrovskou energii posílit to vaše vlastně jako podnikání, protože vám předají ty svoje know-how a zkušenosti. Otevřeně se tady s vámi každý pobaví o tom, co jemu fungovalo, takže vy už nemusíte jít nějakou slepou cestou zkoušení, ale rovnou aplikujete něco, co už funguje. Pokud máte jako seriózní zájem s online podnikáním vydělávat peníze, tak tady jste na nejlepším místě. Že nevěřím tomu, že byste někde získali takhle komplexně jednoduchý systém a aplikovatelný jednoduše a s obrovským dopadem.